Rusko, pořádně tomu dej. Když to stejně stojí za dvě věci ta motorka. Přesně na pole, ideál, hele. Renovace na pole. Krása jako. Renovace na pole. Doštípej to, víc zaber, víc přesně, doštípej ty kartery. OK. OK. On dal i tu dosedací plochu do stříbřenky na ty brzdy. YouTube kanál, který se věnuje renovacím, má to v názvu. Videa mají miliony views a on udělal tohle. Myslíte, že mu někdo řekl, k čemu jakoby v Javě tam navařili na těch dvou bodech tohleto téčko? Jakoby? Myslíte, že mu to někdo řekl, nebo že mu to dojde, nebo že mu to došlo? Přátelé, já vás zdravím. Pojďme se společně podívat na jedno video. Vy jste mi na Instagram do zpráv fakt několik z vás naposílali odkaz na jedno video. A jestli jsem ho viděl, co si o tom videu myslím. Já jsem teda to video viděl, já jsem ho neviděl úplně celý má hodinu, já jsem ho přeskakoval, jo. Ale za mě z předání, když to vemu předání nějaké zkušenosti někomu, tak to video je asi úplně stejně zbytečný jako lidi, co montují blinkry na bavoráky. Ne, sorry, mě z toho bolí oči. Hele, upřímně. To video je krásně natočený, ale je to přesný úkaz toho, jak to vypadat nemá. Opravdu. Pojďme se na to společně podívat. YouTube kanál Restuve Story. A mám pocit, že to je prostě někdo z Ruska. A mě hrozně překvapilo to. V Rusku vědí, jak ty motorky mají přece vypadat, ne? Jako, já to nechápu, ale dobře, dáme tomu šanci. Pojďme se na to společně prostě podívat. Krása. Vidíte to? On z té motorky vypustil úplně čerstvý volej. Dokonalý prostě, jo. Toho ten čerstvý volej tam nemusel lejt, že jo. Nic, v pohodě, jdeme dál, ale to je jenom začátek, jo. Rozebereme motor, dobrý, nebudeme to řešit. Na těch videí je prostě divná hrozně jedna věc. Ten člověk, který jakoby to natáčí, tak on, mám pocit, nechce nikomu nic předat. Nechce nikomu předat svoje zkušenosti, protože prostě žádný nemá. Ale on to dělá čistě kvůli views a kvůli generování zisku. Na druhou stranu je to v pohodě, jak si každý dělá, co chce. Ale YouTube je druhý největší vyhledáváč hned po Google. A pokud někdo ty motorky nezná, dá do YouTube, do vyhledávání, renovace, Java, uvidí tohle, tak si řekne, ono to má 3 miliony views, takhle ta asi motorka má vypadat, to je prostě nějaký frajer, který to natáčí. Jo, houby. Jo, ale opraví blatník, krása. Dobrý, tak hele, dělíčky nevykytuje, teda vykytuje. Nevadí, jo, kdyby se to vyklepalo, v pohodě, hele, ty motorky vibrujou, tam je prostě riziko, že ten kit jednou prostě z toho vypadne těma vibracema. Ale nic, nevadí. Ano, obrousíme rávky, mě by docela zajímalo, co s těma rávkama bude dělat, jo. Takhle komper obrousil. Výborně. Odmastíme. Neříkejte jim, že je budu lakovat. Že ho to nalakuje celý. I s tím hliníkem. Jasně. Tohle jsem udělal jednou na Fichtlovi, když mi bylo nějakých 13 let nebo 12. Jo? Tak jsem stříbřenkou jsem nalakoval rávky. Jo? Stačilo párkrát ostřit, zabrzdit. Tím teplem a ta stříbřenka z těch středů krásně slezla. Co pak nám dělá s těma přikrytama nádrže a zvíčkem? To by mě docela zajímalo. Jsou teda lakovaný, dobře. Takže si to musíme asi posunout. To bude fejkový chrom. Krásně natočený video. Ale neříkám ani popel, jo. Ty záběry jsou hezký. Já tohleto třeba natočit neumím. Nebudu lhát. Já bych takhle video asi natočit nezvládnu, jo. Jako hele video, který někomu vydělá 2 kila na připočet na koruny, beru to z našeho pohledu, tak snad není problém investovat a koupit ty díly, když už není možnost chromování tam někde, tak přece není problém je koupit nový, ne? Vnitřek do černý, dobrý, tak hele, každý si může z motorku udělat, co chce, ale chápeme se všichni, že to takhle nebylo, jo, od výroby. No. Dejme tomu, to nás moc nezajímá, ty záběry. Já chci vidět, jak rozpůlí motor. Nevážně, já chci vidět, jak rozpůlí motor ten člověk. Ale i s tím hliníkem, viděli jste to?
On to nastříkal i s tím hliníkovým vrškem. OK, fejkový chrom. Hele, ono to vypadá hezky, ale jestli jste to někdo viděl zblízka, nemá to za prvý s chromem nic společného a za druhý prostě na té struktuře vidíte, že to je lákel. Moment, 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 to si musíme vrátit. Subscribe, au, to asi ne, kamaráde. Tak, jak rozpůlíš motor? Hele, v pohodě, úderový šroubovák, neřešil bych nic. Taky ho používám, ale klasický ne, ne. Vážně. Jo, doštípej to, víc zaber, víc přesně, doštípej ty kartery. Tak jo. Tak co, ohřeje to? Já to třeba, ne. Ne, jo, vymlek to. Tak co ty ložiska, jak je vyndám? Můžeme si tipnout, jo? Můžeme si tipnout, jak je vyndám. Ohřeje to, neohřeje to, dá to do trouby, nedá. Pojď, chci vidět to ložiska, pojď, chci to vidět. OK. OK. Pořádně tomu dej, no. Tohle je největší nesmysl. Na tom motoru to uděláte dvakrát, třikrát a ty kartery se vám, jak to říct, ne, odevřou, ale ta díra se vám tak zvětší, že ty ložiska už vám tam prostě nebudou držet. Takhle se to prostě dělat nemá, tohle to nikdo nedělejte. A YouTube kanál, který má skoro 500 000 odběratelů, video vidí 3 miliony lidí a ukazuje tam tohle. Tam je něco špatně prostě, jo, to jak se tam nikdo nezlobí. Jestli to někoho zajímá, já jsem to ukazoval taky, krásně ohřát kartery Pavel Ragnar. Hele, ten to dokonce i vysvětloval, dal kartery do trouby, ohřál to v té troubě, ty ložiska mu krásně vypadly. Jo, tím teplem, prostě žádný trápení, nic. Hele, lakování to nás asi, dejme tomu, nezajímá. Pojďme dál. Ano, pěkně to vyleště do zrcadlového lesku, protože takhle to prostě vypadalo, ale ten záběr byl hezký. Ani to nedělali od výroby. Oni věděli proč tý javě, jo? Oni nebyli hloupí. Máš to nalakovaný hezky. Nás nezajímá, co s tím budeš dělat. Tady se musíme vrátit, jo. Tady se musíme vrátit. Já nevím proč, vidíte ty silné bloky, já nevím proč ten člověk je nevyměnil, když ono to stojí pár korun, myslím si, že vůbec to není problém, ale nechat tam takhle doštípaný silný blok. Hele, takovouhle renovaci by u nás udělali 15-letý kluci, ne, vážně. Jako, hele, ať si každý dělá, co chce. Jo, další věc, tohle to v životě v barvě, ne, stupačky do barvy, ne, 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 spodek luzáku do barvy, vážně, zase s hliníkem, to nastříkal celý. Ale říkám, až si každý samozřejmě dělá, co chce, ale pokud někdo na tom YouTube má takhle velký dosah, tak by měl být opravdu trošku soudnej a ukazovat ty věci, tak jak vypadat má, pak se koukneme na ty komentáře, tomu člověku tam lidi píšou, jak má zlatý ruce, jak je to dokonalý renovátor, jak je to všechno dokonalý. Ne, není to prostě dokonalý, pane bože. A ten, kdo trošku přemýšlí, je trošku soudnej, tak v životě by nenapsal, že tohle je dokonalý. Dokonalý je to video. To video je dokonalý, protože je hezky natočený, jsou tam skvělý záběry. Ale z renovací to nemá, pane bože, nic společného. Ložiska, tak co, zastudená, zateplá, zastudená, namlať to tam. Namlať to tam, jo? Není mu tam, no, ne, ne, vážně. Lidi mu tam píšou, nice job. Ne, proč? Tohle to není nice job. Dobrý. Dobrý, hele, jdeme dál. Jak říkám, hele, z toho mě bolej oči, jo. Podle mě to lakoval bází, teď to přilakovává bezbarvým lakem. Jo, jo, přesně. Tak co, ještě mohu nastříkat do sedací plochu těch brzd, ne? To byl gol docela. Hele, aspoň, že má nový vejfuky. Aspoň. Tady jsem vám chtěl něco ukázat. Já se vrátím. Já si to vrátím. Já si to vrátím.
No, za to, že to má 3 miliony views. Ale neposílejte mi takové věci. Mě z toho bolí oči. Hele, já vím, že pokud to někdo jakoby takhle vidí, to video, tak si řekne, tyjo, to je frajer, hele, takhle tu motorku si chci udělat taky. Ale to je blbost. To je prostě hloupost. Hele, já nechápu, že, no jo, hele, on dal do stříbřenky, on dal i tu dosedací plochu do stříbřenky na ty brzdy. YouTube kanál, který se věnuje renovacím, má to v názvu. Videa mají miliony views a on udělal tohle. A mně přijde, že i to ložisko je stříbrný, ne? Nechápu to. Hele, tyhle ty videa čistě jenom pro sledovanost. Jestli to má fakt takovouhle sledovanost, generuje to zisky, jakože ty zisky to generuje. To budu dělat taky. Já tohle to nechápu. Já tohle to natočit, tak mě zmizí všichni odběratelé, všichni napíšou, volají, že jsem neskutečný prase, jak vůbec můžu udělat takový nesmysl, až se s tím chlubit na internetu. A tady frajer, 100 000 lajků a všichni jakože nice job. Pojďme dál. Ano, ohřál píst. Jo, ohřál píst. Dobrý, hele, to hodnotím kladně. Jako jedinou věc to opravdu hodnotím kladně. Můžu říct, že záběry jsou hezký. Tady úplně vidět ten silen blok, ne? Vyštípanej. Ne. Vidíte tu vůli? Jak ten stojánek má tady brutální tu vůli? Jak je to vyběhaný? Jasně, všechno, kamaráde, zalev barvou. Nedělejte to, jo. Tohle je hrozný. Ale co to vidí oko mé? Že má nějaký tuning? Tak šroubuj. Já chci vidět spodní kluzáky. Výborný. Myslíte, že mu někdo řekl, k čemu jakoby v Javě tam navařili na těch dvou bodech tohleto téčko? Jakoby? Myslíte, že mu to někdo řekl, nebo že mu to dojde, nebo že mu to došlo? Oni to tam asi třeba dávali z legrace, já nevím, je to možný. Mě by zajímalo, jestli nad tím třeba přemýšlel ten člověk, proč to tam asi je. Krásně spodek luzáku vlaku. Ale jak říkám, ať si každý dělá, co chce, je to každýho věc. Ale měl by být někdo malinko soudnej a třeba nějakým způsobem jako říct, hele, je to amatérský, do popisku videa, motorku jsem si dělal pro sebe, podle sebe, není to dělaný podle originálu. A když to uvidí cizinci, kteří v životě jakoby Javu neznají, vidějí třeba poprvé, chtějí si o tom najít nějaké informace, uvidějí tohle, jak si řeknou, krása, takhle ta motorka prostě vypadala. Ne, do prdele, takhle to prostě nevypadalo. Já jsem viděl video, hele, já nevím, jak ten kluk se jmenuje, jo. Podle mě mu bylo tak 15, 14, 16, něco mezi tím. Dělal si pro sebe, si dělal fichtla, hele, měl z toho pionýra hroznou radost, udělal ho zhruba nějak takhle, udělal ho nějak takhle, jak to teď vidíme. Takovouhle renovaci ten kluk udělal. A takovejch hejtů, jakou dostal bídu na českém YouTube, wow, proč? Jo, a teď tady vidíte tohle. Dobře, tak aspoň, že dá olej do tlumičů. Elektroinstalace, OK, neřešíme. Na tom už asi není co zkazit, můj názor. Číbřenka. Ježiš, tady ten svár by to aspoň zabroušil trošku. Když to opravoval. Řetěz naplé jako kráva.
Fajn. uřízlá maska. Jako do té masky mohl aspoň zainvestovat, o klaxonu, no dobrý. Ten klaxon na ní už asi nebudem řešit, jo, ale tady ten šroubek. No totiž takový ty záběry, který, nad kterýma by se někdo pozastavil, tak jsou zrychlený. To, že tam má imbusy na klaxonu, to je už úplně jedno. To je jedno, to je fuk. Jako za mě by ty imbusy mohly být klidně všude i na motoru. Jo, imbus jako je super šroub. Dobrý, tak je tam stříbřenka. To už je fakt detail. Jo, tohle to i ty držáky, všechno vlaku, ne, to jako vlaku fakt sorry, ale bejt nemá. Jo, to madlo má být nalakovaný vlastně odsud dolů. Všechno stříbřenka. Hele, to je renovace pro Vius. A když tak koupil nový výfuky, tak sakra mohl do toho i investovat, ne? Do těch ostatních věcí. Jo, tak to aspoň vyleští, však to je hezký. Já s ním souhlasím. To, že ten kaslík je vevnitř černý, to už je úplně jedno. Ale no, fakt nechápu jednu věc. Já to fakt nechápu. A mrkneme se na ty komentáře. Já by se bál, jak mám šahnout, že to odřu, ne? Ten fejkový chrom. Ja. Čínský kohoutek. Já mám taky na babetě, hele, vypínáš stemu. To už je takový detail. A ten blatník je hrozný. Tohle to je hrozný, to vypadá tak hrozně. Já nevím, jestli mu nedošlo, že tady fakt jako něco chybí. Myslíte, že to ví ten člověk, že tady něco chybí? Jako YouTube kanál, tyjo. Resto je story. Full Restoration Java Motorcycle 1960. Kdyby nikdo neznal, viděl takový video, tak by si fakt mohl myslet, hele, ty motorky takhle od výroby byly, ten člověk je prostě frajer, krásně zrenovoval. No jo. Rusko, pořádně tomu dej. Když to stejně stojí za dvě věci, ta motorka. Přesně na pole, ideál, hele. Renovace na pole. Krása jako. Renovace na pole. Musí ji povedlo. Těma, to je nejvíc, co? No.